Jak už text, který jste právě viděli na obrazovkách, napovídá, máme tady pro vás perfektní soutěž, a ne ledajakou. Velký film, výborný film a pro všechny fandy takovýhle filmu, tak je tady Deadpool. Mm-hmm. Je to, dá se říct, jedna z nejočekávanějších filmových premiér, která přijde, a je to o postavě, kterou už možná dobře znáte. No, on je hodně drsný, jo. On to není takový ten klasický hrdina, hodnej, milej, ale on prostě tam všechno rozseká a pak se tomu ještě zasměje a řekne, co to jako po sobě uklidí. Jestli jste viděli X-mena Wolverina, tak tam je taková postava. Je to herec Ryan Reynolds pro ženský, samozřejmě. Myslím si, že i pro některé. Já jsem to tam psal sex symbol. Sex symbol, no, my jsi to psal. Tak nejenom, že je známý z různých jiných filmů, ale tady hraje tu postavu, která pak má zašitou pusu a místo rukou meče a má různé schopnosti a podobně. Že už se jako objevil jako ten Deadpool takhle v X-menech. No, ale kdo chce lístky a nejenom do Vobičkina, ale do IMAXu. Jakože IMAX je velká pecka, protože kdo tam někdy byl, tak může říct sám, že to je velká věc, protože to plátno je obrovský, že jo, největší u nás, že jo. Navíc ten zvuk, všechno je to prostě perfektní. Kdo tam nebyl, určitě bude koukat na drát, co všechno se tam odehraje. Tak my tady pro vás právě říkám, jestli máme lístky do tohohle parádního kina. Největší kino v republice a ptáme se na to, jak je velký. Máme 3 možnosti. Ano, navíc vyhraje 5 z vás, takže poslouchejte dobře. Za A je to plátno v IMAXu velký, 350 metrů čtverečních, nebo za B 264 metrů čtverečních, anebo za C 112 metrů čtverečních. A nápovědu najdete na cinema city.cz. Řekl jsi to dobře? Jo. No, nevím. No, ale máte na to teďka jednu celou písničku, takže pište co nejrychleji, 5 z vás dostanete lístky a my mezi tím dáme další muziku na přání.